Ahoj, vítám vás u nové série, která nese název Jak správně hrát Farming Simulator. Tato série vás má naučit to, jak jezdit s kombajnem, vlastně s každým strojem, co můžete najít ve Farming Simulatoru. Nevím, jestli tam bude úplně všechno, jako nějaký ty módy, co ani nevím k čemu jsou, tak ty asi ne, ale to je jedno. Tady můžete vidět, že my si bereme kombajn, bude to tedy o tom, jak správně sekat obilí, jak se dopravit na pole a jak odvážet. Můžete vidět, no, zapojili jsme lištu. Teď. Tady máme problém. Je tu závaží a nechceme ho přejet. Co uděláme? Nebudeme do něj strkat kolem. Vememe traktor a odvezeme ho. To je všechno. Takže poté, co si tady dáme stranu traktor. Tak, takhle pěkně. I straně ho zaparkujeme. A teď se vrhneme zpátky do kombajnu a zapojíme tu lištu na ten vozejk. Musíte si na tom dávat záležet. Ještě, když budete někde na poli a budete mít takhle vytáhlej ten přehaněč, tak to takhle nenechávejte, pak se vám to bude na tom vozejku převracet. Musíte to takhle hezky složit zase dolů a dát to tam krásně. Ani přesně to moc být nemusí. No, to tam bude držet snad. No, vypadá to, že je dobrý. Tak, zapojíme mozaik. Nějak opatrně, co musíme tam nacouvat. Aby se to moc nehejblo, no teď se mi to moc nepovedlo. A když se nebudete jistit, jestli to tam drží, tak radši zacouvat přesně na tu... Oj, tam. A můžeme... Ne, nemůžeme ještě. Rozsvítíme si světla, když pojedeme po silnici, zapne majáky. A tady můžeme opatrně vyrazit. Jak můžete vidět, nejezdím s tím jako šílenec, aby jsem to někde nevyklopil. Jo, tady na silnici, když vyjíždíme, dáme blinker, aby každý věděl, kam jedeme. A pomalu můžeme vyrazit. Jedeme opatrně, nepřeháníme to, nekličkujeme zbytečně. No, když bude nějaká překážka, zase vyhodíme blinker. Jakože objíždíme, aby každý věděl. Opatrně objedem, můžeme jít dál. Zase, když někam budeme odbočovat na nějaký úzký uličky, tak si nadjedeme předním kolem ke kraji, k prostředku. Jelikož tam ten kombajn vybočuje, tak aby jsme potom nedrkli těma zadníma kolema tím zadkem o nějaký ten předmět, co tam je, nebo o nějakou překážku. Tady můžete vidět, jak když takhle zatočíme, jak to kolo vyjede potom z té silnice a není to dobrý, kdyby tam byl barák, tak můžete vidět, že to je blbý. Takhle se nadjíždí s traktorem a ne s kombajnem. To by bylo o nadjíždění. Když vyjíždíme na kruhový objezd, tak nevyhazujeme blinker, protože se to prostě nemá. Protože tam stejně nemáte kam jinam jet, musíte jít prostě doprava a oběc to. Žádnou jinou možnost nemáte. Ale když vyjíždíte, tak už se blinker dávat musí, aby věděli lidi ostatní, že vyjíždíte. Lištu si poté po vjezdu na pole. Dáme někam na trávu někde ke kraji. Odpojíme, poté si k tomu couneme, necháme to tam. Už se o to nebudeme muset starat, pak si zase vememe, až pojedeme na jiný pole, nebo to pojedeme zaparkovat do garáže. Takhle si krásně nacouváme. Opatrně přejdeme k liště, aby jsme to nenabořili zase. Už můžeme vypnout majáky, už nejsme na silnici, tak... To je jedno. Tak zase si vědem. Nic těžkýho. No, tak když už to video dělám, tak to tam řeknu. Teď můžete vidět, jak je ten přiháněš dole, že to je hrozně vošklivý. Že takhle by se to tam zamotalo, tak si to krásně narovnáme podle výšky toho obilí. To by nám to krásně přihrnovalo. No a můžeme tedy vyrazit kosit. Jezdíme vždy trubkou směrem od obilí, aby když nás šel vysypat nějaký traktor,
Aby jo, teď jsem dělal něco s joystickem zase. Aby jsme se pak nemuseli zase vytáčet zpátky, takže jezdíme z pravidla vždycky s trubkou ven. No, od slámu nedrtíme, pokud nám to admin neřekne, nebo tak nějak. Podle toho, jestli to video používáte k hraní na serveru Rage Games nebo k nějakému jinému, co můžete rozhodnout sami, to je jedno. Ale u nás se nedělá, nedrtí se sláma, jenom řádky děláme. Vždycky se to využije. Takže sečeme, dokud to nebude plný. A pokud tedy objedeme pole, a začali jsme přesně u rohu, tak si racovneme k rohu, nebo tam dojedeme, aby tam pak nevznikal takový divný kliky hák ošklivej. Si to takhle krásně zarovnáme a můžeme jít dál. Poté co je kombajn plný, můžeme vytáhnout roveru, zavolat odvozce, můžeme zapnout zamáčky, jsem tady neudělal. No udělal. Zablikal jsem a můžeme jít s traktorem. Zase odbrzdíme, CTRL mezérní, nastartujeme podržením Enteru a můžeme vyrazit. Opatrně samozřejmě, no tak jsem to tady vzal 50, to je akorát. Pokud by proti vám měl nějaký spoluhráč nebo nějaký vozidlo a byl plný a chvátel třeba, tak můžete takhle uhnout ke straně, aby, nebo když pojede takhle z rohu, vy o tom víte, tak aby to do vás nenakouřil. Potom zase, když už vás projede, tak blinker, že vyjíždíte a můžete jet dál. Potom jsme se tedy dostali na pole. Když jedeme po poli, tak to nemusíme valit 50, aby jsme si nevyrazili zuby. No, v klidku dojedeme ke kombajnu, nikdo na vás nechvátá. Teda pokud chvátá, tak to samozřejmě musíte valit naplno, jo. Když to chvátá, když se řekne prostě. No, vysypeme kombajn. Zajedeme do drouru, aby jsme to nevysypali vedle. Samozřejmě pokud takhle jste u kombajnu vysypáváte a vidíte, že se pojede za chvíli druhý průsek, nebo že se pojede průsek a abyste tam nezavazali, tak po dosypání odjedete někam ke straně, kde se nebudete otáčet s kombajnem potom, abyste to nemuseli zase přerovnávat. Na této tabulce, kterou právě vidíte na obrazovce, můžete vidět rozměry lišt u kombajnů nebo u řezaček, kdo ví u čeho ještě, no, vlastně jenom u tohle, jak se má to pole objíždět s tím. Může to platit i pro kultivátory nebo tak, já nevím, to ještě se musím rozhodnout, potom bude třeba jiná tabulka. Ale můžete vidět, že je, myslím, že to teď 5 až 10 metrů. Což je tady ta lišta, je to oběd třikrát, takže podle toho se budeme řídit, objeli jsme to třikrát, zase u jiných lišt je to jinak, jo, takže třikrát. Tak, můžeme začít tedy dělat průsek, zařízneme se rovně podle, já nevím jak se to, ale musíte, to pochopíte časem. Aby ten řádek byl rovnej, aby to nedělalo zuby, já vám to teď ukážu, jak to bude dělat zuby, když zatočím, vidíte ten zub? Na tom řádku, nebo i v tom obilí je trochu vidět. Tak to přesně nechceme, my chceme jezdit rovně. A jezdí se taky rovně, když jedete do řádku a nevíte vůbec, kde se pohybujete na mapě, nebo tak. Musíte kouknout prostě do mapy a kouknout. Můžete buď jet ze zhora dolů, nebo ze zdola nahoru, nebo zleva doprava, zprava doleva. Nedoporučuji jezdit šikmo, to pak ty zuby tam nejsou vidět. To dělá zuby pořád a nerozeznáte se, nevyznáte se v tom. Takže je lepší jezdit takhle. Tady to je příklad, jak se to nemá dělat. Takhle, když budu kličkovat, jsem vám chtěl ukázat, jak to dělá ty zuby. A teď ukážu, jak se má dělat průsek. Takže zase popojedeme kousek dál, když děláme průsek. Nejezdíme hned u sebe. Zařízneme to, zase vidíte, jedu kolmo na mapu nahoru. A jedu. A zase trošku zatočím a vidíte, udělalo to zub zase na řádku. Tak se hned musím vrátit zpátky, abych to zase vrátil na druhou stranu. No a takhle tedy dojedeme celý řádek. Snažíme se to mít rovný. OK, tak snad jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Odkaz na tu tabulku budete mít v popisu videa, nebo celou tu tabulku tam budete mít napsanou.
tady na to video se budete bohužel muset kouknout. Je to povinný, kdo bude chtít hrát teda na serveru, tak se na to bude muset kouknout. A budou se tady objevovat čísla, 4 tu budou. Každý tady bude asi půl vteřiny a vy si budete muset všechny 4 zapsat. 4 tu budou. A když budete hrát na serveru a já se vás na ně zeptám, tak musíte říct, anebo se kouknout na to video. To je všechno. Budete se na to budete muset prostě podívat, abyste věděli co a jak se máte chovat tady. Protože mně se zdá, že někteří to vůbec neumějí. Omlouvám se těm, kteří tady to vědějí, ale bohužel no. Tak se mějte hezky, já jsem se vás moc nenaštval a čus.